Určitě. Dva stop pro možná, tam jsou tři, není ale jistota. Ale s tím uklikávání na člunu, ať se nerozdělíme zbytečně. Yes. Tak to jaká je taktika? No... Dělej live, Jerem. Live, Jerem. Tak. Budem prej kempit letadlovku. Jo, ale Ukrajina. Taktika ale Rusko Ukrajina. Může mít hrát, nikdo nenatáčí. Natáčí ten vaše skupina, může mít už? Jo. Ten nás furt poslouchá, vole. Ten už je pryč, už je pryč. No už jsem ho hodil, vole. Já jsem ho taky vyhazoval jednou už. On mu jen vadí, že asi nebudem na nikdo natáčet tady. Neuvidí hacky na naší straně. Jdeme hackat, bude boha. My zajedeme tam až do té lagunky tam úplně, jo. Jo, myslíš ten levej roh úplně, to Elko, tam. No, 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 úplně, jo, tam to začneme no. Pomalinku kousat od tam. K tomu mostu jde fakt. Můžem jít. No, kurá, vole. Píšu znovu. Kurá, ne, kurá. No. Křišo, potvrď. Chce se cíkat. Máš mít pod sebou nočník. Nebo vláhev u sebe. Tak se pocikej. Sluchači, ty to budeš určitě kropit z Bčka na Ačko, že jo, dozad jim. Já jsem chtěl teďka jako útočník teda. Klidně si ven kulomet, ne? Není s tím brdou. Vem si. U mě je problém, to teda. Super, tak to přesně jsme to udělali úplně na to, ale to nevadí. Že se... jsme namíchaný z kody, že? Jakýkoliv, já jsem se narodil na vráťu. Přesně tak. Já jenom velitelé se měli narodit. Já jsem se ještě nenarodil. Na Berně bylo to. Ten skoro vyjede a pak si vezme to druhé. Tak a jeď doleva, doleva. Tojo, doleva, tojo, úplně, hodně toč. Attack this objective! Tak ty mi koupila več. Naša na středu mezi AB. Za tu skalou. Ještě doleva, jo, furt doleva, furt doleva. A teďka to zadhní doprava. A teď už toč zpátky. A je drobný. To k tomu mostu. Já mám čočku, vole. Nevadí, je tě, tě zajde, tě vrát se zpátky, jeba. No ty šup. V tý kukaní je snaj. Mášu mám. Není, sniper minus. Dobře, Miko. Dobrá práce, Miko. Tam... Prava, zprava. Prava ti někdo střílí. Jsou u Bčka, jo? Ach, tady je Mero tam. Mají tam autičko. Mají tam autičko, už ho mě vidí, hajzo. Autičko dole. Jo, pěkně. Jde smoukovat. Miko, ty si tam pomalinko prokousávej s tím předem, jo? Ty pode mnou. Pode mnou je někdo. Já na další, jo, zase. Padák napravo. Kuku. Zpravo. Ty vole. A hle, popadal padák, jo? Divi. Chce na mě teďko, prosím. Jo. Snipa nás tam byla. Snipa zpravo. Ameli ho mám. Vás jste mrtvý. Já jsme tam tak běžte na Mika asi. Jo. I spotted a hostile soldier. Jarina mám. Jste tam měli protáhnout trochu vpravou. Taky dole. Poluk dole. Ameli je na šutrech tam. Nas. Tři živí kluci, pojďme zatlačit. Mám. Jo, ty jsi ty, ty vole, jsi selektor. Padá. Máte ho z levé strany. A tebe má. To musí být asi blíž, nebo já nevím. Máte jeden, Jary, jeden Volux tam může být, Jarin je daleko. Dva jsou naživu jenom. A Jarin je zprava.
dobrá práce. A mali ho, na kilometr jsem ho dal. Výběrka má. Vrťa si tam sám, musíš se pohlídat sám. Máš šumu na... Jo, sorry, jo. Jsem tě, a střílí z jejich respu, prosím ti. Ne, zachráním se. Ne, Gibirk, naproti M-komu, naproti M-komu jem. Jdi na... Vypínal to možná, možná to vypínal. Kurva, jste do svou, jste vrátil. Tam dřepla, tam kluci dřepila jamily úplně. Nemají doma jamily. Díky. Tak jo, pěkně. To je horší za náma, ne? Máš to tam ještě někde? Není. Vypadá, že jo, no. Kam napravo? Napravo. Já tě skoro neslyším, Miko. No, držte mikrofon víc do huby. Nezapomeňte zapnout. A jo. Za cestou vpravo. Jo, Trimi, ať já vím, ale ať si nezapneš B nahoru, jo? Já vím, nezapneš. Tady je základ založit majáky, roztáhnout to a pak opatrně do baráku. To já nemám maják, bro. To je záda. Ty vole, předek. Odkud záda? A kde je ten předek? A už ho vidím. Na levým šutru. Přes silnic. Od mostu na levo. Je tam taky na levo. No, tam na levo. Jarin vpravo, ještě v zádech. A Poluk znáde po majáku, leďte někdo, kdo je mrtvý, jste, nejste. Uznal, že jsem. Máte někoho v zádech ještě, nebo? Na mě, na mě. Jde zleva někdo, jo, do boku. Jo, vydrž, vydrž, počka. Jako ty jsi v pohodě? Přehodit zbraň. Ještě nebyl nás, ještě nebyl. Nem. Vrátě na mě. Kde jsme? A, oh, sorry. Nemaj maják jeden. Byl asi Jaren, ne, ten zádech tady. Jo. Ne, to byl Green Box. Soldiers, attack this objective! Prejdem kolem. Mistřej z okem, ty vole, Ameli vpravo, kurva. Pirat. To je od nás, jo? Naše. Jaká náš má? Jaký, ty jsi daleko? Nemám, protože mě někdo zvednul, vole. Ty čak, kdo ho zvedáte, vole, to je naše družstvo. Mají na ten vysoký barák, to nejvyšší. A to je mají. Vole. Amelie, jde vypínač. Jde tam, zepředu jde. Mám Amelie ho a jí. Mika zarychle. Mám jí giba. To všichni mrtví? Jary vpravo, jo? Od Bčka. Jo, jo, růst pro letka, já jsem mluvě říkal, ať si nebere ten... tu jednu ranku. Kurva, kurva, jsem letil. Co? Deko, někdo střílí. Z vrchu. Spravil. Ale co? Jsou na střeše nad tém komem, bacha na to. Pojď. Ne, si Varka mám. Tam leží s tím. Jady není jde jakoby v zádech trošku. Ten Poluk s tím démerem skurvený. Ty, už ho vidím. Kuličce jeden, dva jsou kuličce. Já to zkusím zapnout, víš tak. Jo. Trafik na mě. Lidi, počkej.
A tak je na střed, vidí na maják, vidí na maják. Nevidí, nevidí. Vidí, vidí, vidí. No, na té střeše je vysoko. Bacha, je tam, na střeši. Dobře. Ty bičo. A je maják jsem zničil. Já už jsem mrtvej, já už konečně můžu ještě na maják, jo? Zůstaň naživu. Zapni to, jestli jsi u toho. Jo. Zapíram. Sluchač, zůstaň. Zůstaň, kde seš? Čekám tady. Jsem tady. Koukám na to. Vrátil, pojď. Vrátil. Za vama. Nače, za vama. Dobu dobí. Za vama. Kurva, Amelie, bacha. Jde zadu asi. Jo, obíhat. To jste dětě. Jdem to. Jdem toho. Mám ho? Ne. Ještě jeden tam jde, vypíná. No, nemám, nemám. Jo. Ten jeden tiket bych chtěl přežít už. Já vím, že je vedle mě, já jsem ho viděl. Píče, vole. Zničíme. Jsou tam dva, ještě máš a tady. Ano, jedou. Jsou tam jde po té pravé, na to Bčku, z kontaktu. Tak musím se zjedou stranu. Na mě můžete, můžeme. No jo, jestli někdo tak klidně, pokud by nás ho tu vyštípali, tak... Já už těžce. Nalevo od benzínky. Jo. No nad nama hned, nad nama jsou. Ale na kilák se budou. Já, ty vole. Ty se narodil. Jarin je na zadním baráku úplně v respu. Ty vole, vidí nás, najpo. Bacha kluci, jo, tam to bude těžký, tam to bude těžký. Jsou bez máku. My taky. Hej, zahra, Amelie. Kurva. Přepnout se, kluci, přepnout se. Na druhý tým. A na... Na střechu nebo někam zalejte. Hej! Jakob zprava. Trimku v lékárnu, prosím. Jde na Bčko. Dík. Jakob minus. Bacha na kulomet druhého baráku. Zde spolího, tam je. Bacha je tam. Ježiš, tam je zas Jarinek, vole, to je taky pičusek kemperský, vole. Zvedněte mě přes. Kráska děti, vole. Jarinka mám. Máš, jes, koho máš? Jarina. Dobře, tak se tam bude vracet, jo? Tachy na to někde kouká. Z levé strany, jo, bacha, od našeho respu. Ano, od našeho respu, jo. A čas se zabil obrát. Vylezl nahoru, Kibir. Tak jsme bez majáku. Mám. Ne, dobře, pohlídej to. Možná další tam bude. Taky ho mám. Já nám držím za dnes kůj. Ještě, kým tam vidím. Mám, je tam Kibir. Jde tam. Ty vole, já spadnu Mašovi před rypák. Jo, zapínej. Máš a leží u toho, přímo. Jarina, to střílí z toho baráku. Co pro nás slyšel? Ráťa. Aj, ještě tady. Maša. Promiň. Pohodě. Maša, jo, tam je. Oj. Kousek. Jinám. Za tebou. Mám. Maša. Dobře, kluci, rozměřnič. Je u toho někde, je u toho! To vypadá. Není tady někde, není tady. Dobrý. To je parák, dlouhý parák. Tomu rou. Amelie. Je tam.
Je tam! Zabil jsem ho, ale ještě někdo taky mi dal. Mám? Někdo tam běží, v kopečku. Ještě ne, až teď. Ještě tam není. Nice. Ještě nedostal štěrk, ale... Co, uáčka původně. Jestli je někdo na Bčku, tak tam běžte. Dlouhý padák. Vůbec nejsme, vůbec nejsme. Proč se z té strany, já jsem chvíli zanezme a z té strany. Miko, klidně se přepni taky. No. Pěkně. Ježišmarja. Kýb je na stěnu napravo. Zabili. Tyhle, proč mi tady nebudá nožičky? Je, proč nepočkal, vole, měl říct, že bys mohl letět. Vy před nama tady vlevo. Benzinka. Benzinky. Ne, on přidal. Jero, Jarej nás obchází zleva, úplně dozad, v levý záda. Totální záda, otáčka. Otáčka jde, no. Jarina mám. No, pozdě. O jednoho pozdě. O jednoho pozdě. Ty pičo, taky z jejich respu napravo. Úplně vpravo. Mají tam. Vpravo mají maják. Položené na granáty. Ty, Gibde zleva, teď bude dovnitř, oživil Amelio. Ještě jeden tam bude, a oživilo. Jo, já mám granátu. Ne, já mám z toho granátu do toho. Máš na náčku. Ještě jeden tam je, Jacob, za rohem, teďkom jde dovnitř. Jo. Dobrý, jsme tady. Vypíná někdo. Ne. Dobrý. Ten granát se nepovedl. Sorry. Deko 35 jebe. Teprve deko, dlouho jsem nehrál. Pink. Jeb 35.